Tak, tohle je moje království. Běž dál a posaď se. Podívám se ti na to poranění. Docela pěkný království. Vyhrňte si rukáv, pane. Pomoc se blíží. Tak se na to podíváme. Vypadá to, že to nebude nic hrozného. Štěstí, že to dopadlo jen takhle. To je pravda. Oni dopadli o něco hůř. Teď chvíli vydrž, já to vyčistím. A je to a ani to nebolelo. Děkuji ti. To spíš já ti musím poděkovat. Dáš si něco k pití, Tome? Jo, napil bych se. Bylo by trochu whisky? Určitě. No, to skoro vypadá na zajímavý večer. Máš rád swing? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Jo, jo, mám rád hudbu. Jsou Salieriho zlí muži na každýho zlí? Zlí muži po večerech dělají roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano. Ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý hodný muž. Sára byla jako anděl. Měl jsem před ní spoustu jiných profil, mohli jsme s Paulin. Tisíce nocí s různýma holkama, ale tohle bylo jí. Zatracení. Bylo mi jasný, že jestli bych chtěl s někým strávit zbytek života, tak by to bylo s ní.